Pokémoni! Čus, tady Petr a vítám vás u další skvělý a úžasný reakce, u dalšího super duper nějakýho videa. Prostě vítám vás u dalšího videa na svém kanále. Dneska se opět podíváme na naší hrdinku, spasitelku, teď už teda ne úplně živitelku, protože hold Denisa už upadá a v tuhle chvíli funguje mína mnohem víc, když se ne... Tak vám možná v nějakém videu spočítám, kolik jsem zarobil z Denisy a kolik jsem zarobil z míny, ale myslím si, že ty čísla už budou v tuhle chvíli dost podobný. Dejte mi like, jo, to je první, co vám chci říct, abyste mi dali like, jen tak pro váš dobrý pocit, že jste udělali něco dobrýho pro kulturu, jo? Že doopravdy jste obohatili Čechy, Slovensko a celý svět o jeden like na mém skvělém videu. Můžete mi jich dát třeba 5 milionů, tak stačí mi třeba 5 000. Já jsem jakoby skromný kluk, jo, prostě skromnost je moje druhé jméno. Dneska se společně podíváme na druhý kanál Denisy TV, který se jmenuje Denisa TV a její video 200 000 Instagram followers, jak na Instagram, říkám si, ta holka má o pomalu 100 000 followerů víc než já, no tak jsem se teda rozhodl, že rozkliknu její profil a jejda, mánku, je nám líto, ale tato stránka není dostupná. Já nevím, jestli si mě ta čupka zablokovala, nebo jestli jí smazali profil za to, že kupovala turecký super duper followery, jo, jakoby můžu se zkusit, počkejte, já se zkusím schválně odhlásit. Kde to, jak se odhlásím? Jak se odhlásíš prostě na Halo, ono se nejde odhlásit na počítač, no to je jedno. Buď to si mě zablokovala, anebo jí smazali profil. Tak jako tak se pod mě usaďte, vyčulujte si cecíčky a dáme se do toho. Tak konečně... Úplně intro, ty kokot, za všechny prachy. Prostě dostala bicí od Luboše a musí je nějakým způsobem zužitkovat. Prostě bicí užitkové. Jsem překonala hranici 200 tisíc. Krása. Ale podle mě jako Denča je nejoblíbenější v Istanbulu, Novém Dili a možná v Dili, nebo je, já nevím ty města, jak se jmenuje. A to je jedno, pustím si tady Team Instinct, jo. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videjka, jak jste si určitě všimli, tak na mém Instagramu. Jakoby ona je vtipný, jak je zmalovaná a to jedno voku jí utíká, že? Že ne, prostě jak, je to na ty, jak má ty linky napatlaný, tak je to hrozně vidět, že já na to píchám a tohle oko, já na tebe píchám a dělají společně nějaký oční brikule. Instagramu Denisa Potržitko TV jsem již překonala hranici 200 000 odběratelů nebo... Já vím jak to udělám, otevřít jako, já se chci podívat, jestli je ten jakoby účet v hajzlu, nebo jestli je jakoby funkční. Ne, ona si mě jenom zablokovala, ta čupka šeredná! 213 tisíc followerů, no krása, když se pojď, ne, já se musím přihlásit, abych viděl, kdo jí followuje. Cool as always. jasně. Ona si mě normálně na debila blokla, no teda ty čůzo jedna blbá, to si nemůžeš dovolovat. No to je jedno, pokračujem. Sledujících. Je to naprosto skvělé, takže bych vám všem chtěla srdečně poděkovat za to, že mi v takovém měsíce... Jsou tragický ty fotky, vidíte to? Ta holka je prostě mrtvá zevnitř a tady jsou dvě stejné fotky dokonce. Jakože na první mi táta zapomněl koupit lajky, tak jsem si tam dala znova, aby tam ty lajky... Ježišmarja. Sledujete. Za to, že mi píšete krásné komentáře, lajkujete fotečky a neustále mě ve všem podporujete, takže vám opravdu za všechno moc děkuju, mám vás hrozně moc ráda a proto pro vás budu točit neustále. Soutěže budu vám přidávat různé fotečky i na Instagram, takže pokud byste chtěli nějakou konkrétní fotku nebo nějaké... Jakoby já bych chtěl vidět fotku, jak se houpe. Tak koupí do týbe dny, ať pan Skoro čeká! Víš, jak to myslím, ne? Nemůžu to říct, protože by přišel YouTube a dal by mi facky, ale vy víte, jak to myslím. Jo, na houpačce bych chtěl vidět Denisu. ty p***a, na mě úplně obrovský pavouk, ale úplně velký. Ještě, že se pavouků nebojím. Fotečky, na které bych se třeba měla zaměřovat. Jakoby proč? live for today, plan for tomorrow, party tonight. It is always a pleasure to see your content. Awesome. Vicky Neubeok. Kostka. A tady.
Salámu nach bar masulamu, miluju kebaby na pudamu. Ježiš, to je tak real, ty pič. Asi stejně real, jak datlovy pranky, ty. A oh můj bože! Napište mi to do komentáře, co byste si třeba nějak tak představili. Ale má Fitbit na ruce, je to sportačka, fitnessačka, pokračuje. Když chcete, abych fotila přírodu, kde jsem já v přírodě, nebo čivavu s Lilinkou, kde budu já, nebo cokoliv vás fakt napadne, nebo nějaké fotečky z akcí různých. Hard party, party, hard. Ale vemte se, jo, ona teďkon je, podle mě, kolik je, 14, možná už je i 15, já jakoby si nejsem úplně jistý, kolik je, ale vemte si, že třeba za 2-3 roky uteče Lubošovi prostě ze sklepa, osamostatní se, vyvleče se z okovů svého trýznitele Fritzla, Luboš Fritzl, a rozhodne se žít normální život. Blbý je, že všichni kluci v jejím věku, jo, jí budou znát ode mě. Jakoby, ta už se to v životě nezbaví, jakoby. V životě. I když si všechno smaže, tak na mém kanále bude zvětšněný její krásný výraz. Takže to všechno, když mi napíšete, tak to pro vás udělám. Takže ještě jednou vám moc děkuju za více než 200k, je to úplně úžasné a mám vás hrozně moc ráda. My se teďka na to takhle můžeme podívat, jak to teda na mém Instagramu vypadá v rychlosti, takže se na to takhle podívejte. Je to úplně úžasné, takže teď se podíváme. Děkuji za like a sdílení. Tak... Tam zapomněli střihnout, jak to tam vypadá. Můj bože. Ale stane se, taky se občas krajles nestřihne něco. Že jo? Který teďka se to teda viděli, jak to vypadá. Mám neviděli. Vás hrozně moc ráda a ještě jednou děkuju. Mějte se hezky, těšte se na další videjka a čau. Čau. Kam jdeš? Zpátky do klece jí poslali. Jinak má to 55 z lajků, 16 lajků. Má čivava Instagram, je srdíčko, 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 si boží, bože, tohle je nějaký její jiný kanál, jakoby ona těch kanálů má taky, hele, tady nějaký dovolená u moře, tohle mě nezajímá, Denisa TV intro, tady je až u moře. Čau lidi, vítám vás z dnešního videjka, právě s Lilinkou teda odpočíváme. Úplně vyklopla ty škopek, jak mluví, Petr do sebe nalil, je úplně mimo nějak, nebo jestli je teplo, tak jí to zavařilo hlavičku. Byli jsme se projít, protože se celkem nudíme, takže jsme si vyšli na procházku, byli jsme se podívat v parku a teďka tady sedíme společně. Jsi čivava stromová, ty kokot. Opice z té čivavy udělali. U moře, před chvilkou jsme se ještě doopalovali a teďka vlastně někam zajdeme. Asi buď na večeři, anebo na zmrzku, to ještě uvidíme, co si vybereme. To je vlastně večeře nebo zmrzlina, proč si nedát zmrzlinu na večeře? Jakoby, já dávám bramburky a energeťák na snídaně, takže se dá všechno vlastně. Že to nechám teda na Líle, kam bude se chtít jít vydat. Vypadá to, že Líla se chce když je projít a proběhnout. Jinak pokud byste chtěli vidět, jak Lilinka plave v moři, tak mě to napište do komentáře. Už jsme viděli, jak se snažila plavat ve vaně. Jakoby, už jsme viděli, jak se si jednou snažila utopit. Nemusíš nám to ukazovat znova. Prosím, nedělej to. Tak pojď Lili, jdeme, pojď. Ty zastaví přehnaná hudbička, no to je v piči. Dovolená u moře z Denisa TV. Ahojky, tak vzhledem k narůstajícímu počtu zhlédnutí a odběratelů, 153 zhlédnutí, jsem vám připravila cestovní video na mém kanálu Denisa TV. Doufám, že se bude líbit a budete mě nadále odebírat a sdílet má videa. Všem moc děkuji za podporu, mám vás moc ráda. Moc ti to tam sluší, ale Linka je tak cuté! Skvěle. Maruška Peřinková. Peřinka, skvělé video. Máte nějakou odpověď? Nemá. Jako má tady být odpověď, ale ona ji asi smazala. Nejlepší video na světě. Jste krásné. Srdíčko, srdíčkový oči, pusinky, pusinky. Patricie Ulmanová. Na ty Mikey, Mikey King. Na ty Mikey, Mikey King, ok. Super video. Opatia. To je ten jejich další kanál, ne? Dámy a pánové. No jasně, že ten další kanál. Ojoj, like. A tady, Pejsci. To bude taky další jejich kanál, že? Super. No jasně. Štěkot psa štěkání. Jak ta rodina musí být zoufalá, ty píčo. Nejhorší, že mi stále jako nemají prachy. Jakoby, že to ani jako nezarábá. Stojí vám takovýhle veřejný ponižování svojí dcerky, ty p***. Za nic? Jakoby fakt úplně
za fríčko. Víš jak, prostě myš, co vás dělá myša? Myšové šílenosti. No tak to, kam jsem se to dostal, ty vole, to jsem vůbec nevěděl. Ale že Miša z toho má aspoň nějaký cash, tady Denisa z toho má velký hovno a jenom veřejnou potupu. Mějte se krásně, děkuju vám, že jste se koukali. A Denčo, ty jsi mě zablokovala na Instagramu.